trik na běžecké selfie. Toto je můj oblíbený, stařičký, ale lehoučký iPhone, který mám moc rád, protože jsem s ním běžel z Finska do Prahy. A dnes si ukážeme, jak s takovým či jiným podobným telefonem nafotit parádní běžecká selfie. A ten trik pro selfie je v podstatě strašně jednoduchý. Nic k tomu nepotřebuješ, jen ten chytrý telefon. Ideálně iPhone, protože iPhone v sobě má instalovanou funkci, kdy můžeš v jednom záběru mít naraz 10 fotek. U Androidu to, myslím, jde vyřešit aplikací, která je tady dole pod videem. A vždycky se snaž využívat toho okolí. To znamená těch míst, která se ti líbí, kde chceš udělat to selfie a která ti pomůžou třeba právě podržet tu kameru, ten telefon v ideální poloze. To byly dnešní triky, jak si parádním jednoduchým způsobem udělat selfie při běhu. Pokud se ti tato videa líbí a to, co děláme pro naši běžeckou komunitu Prostě běž, tak dej určitě like. Ale hlavně běž běhat. Prostě běž!